Hokejisté karlovarské Energie vyrazili ve čtvrtek odpoledne do Merklína. Na tamním fotbalovém hřišti vyzval ve fotbalovém přáteláku místní výběr, který hraje první A třídu karlovarského kraje. Vyrovnaný duel skončil po 90 minutách nerozhodně 3-3, když se o góly Energetiků postarali Sebastian Gorčík, Tomáš Harkabus a Ondřej Beránek. Výborným výkonem v brance podpořil své spoluhráče jindy útočník Martin Osmík, který několika skvělými zákroky udržel naději hokejistů na výhru až do konce. O vítězství domácích fotbalistů tak nakonec rozhodl až lépe zvládnutý penaltový rozstřel. Po utkání pak přišel prostor i na podpisy zúčastněných hráčů při autogramiádě. Další akce čeká na naše hokejisty již tuto sobotu, kdy se od 10 hodin zúčastní Záporčeských dnů zdraví Nemoc v obchodním centru Variáda.